Siegel, Siegel. To je kerej? Jo, Horst! Jo. Horst Siegel, tenhle ten klikař, od kterého se vždycky všechno odrazí do brány, ať hraje, co hraje. Hele, dítě štěstěny. Já doufám, že v té knížce píše o tom, jak to dělá, protože tohle bych fakt chtěl umět. Sigi, určitě si to přečtu.